Ústecký kraj v tomto školním roce poprvé vyhlásil soutěž Moderní škola 4.0. Cílem je propagace a popularizace technického vzdělávání s návazností na průmysl a moderní technologie. Zapojilo se celkem 8 středních škol zřizovaných krajem, které vzdělávají studenty v oborech elektrotechnika, telekomunikační a výpočetní technika. Na řadu přišly robotické učební pomůcky, 3D tiskárny, internet věcí a další prvky, které dokážou zábavnou formou rozvíjet technické vzdělávání. Slavnostního vyhlášení výsledků soutěže ve velkém zasedacím sále Krajského úřadu Ústeckého kraje se účastnili zástupci všech 8 škol. Zvítězila střední odborná škola a gymnázium z Podbořan s projektem robotického vlaku, tedy Robotrain. To, co tady vidíte, je skutečně, dá se říct, že i republikový unikát, je to vlastně zařízení, které splňuje přesně zadání soutěže, to má navodit model takzvaného průmyslu 4.0. To znamená, to je koncept, který vlastně spočívá ve vzájemné komunikaci strojů bez vlivu člověka. Dá se ale říci, že všech 8 projektů představovalo velice sofistikovaná řešení v nejrůznějších oblastech. Zaujal třeba model chytrého domu, chytrého osvětlení veřejných prostor, či třeba autonomní robotický sběrač odpadků. Hodnocení rozhodně nebylo jednoduché. Nejlepší projekt vybrala odborná porota, která byla složena ze zástupců Univerzity Jana Evangelisty Purkyně, konkrétně z katedry informatiky, kde jsme měli dva zástupce, pana doktora Krejčího a pana doktora Škvora. No a pak samozřejmě školy v rámci těch svých projektů předkládaly anotace, kde popisovali, jak naplnili ty cíle, které byly tím projektem dány. Všechny školy za účast se svými projekty získaly podle pořadí také finanční odměnu, kterou vesměs využijí na pořízení dalších robotických pomůcek i výpočetní techniky. Vyhlašovatele soutěže ale těší ještě jedna věc. Já jsem naprosto nadšený z průběhu té soutěže. Jsem nadšený z toho, že se ty školy přihlásily, že konečně začaly vytvářet něco, co má smysl, co je životaschopný. Ty děti to baví, došlo k propojení základní, střední školy a s přesahem až na univerzitní půdu, takže celá ta soutěž, kterou jsme začali realizovat v letošním roce, si myslím, že má obrovský potenciál do budoucna. Soutěž Moderní škola 4.0 bude určitě pokračovat. Příští ročník soutěže bude vyhlášen pro strojírenské obory.